Já tady teď repuji, ani nevím, co dělám. Ale totálně vás asi zdravím, takže to jsem já. A už zase budu normálně mluvit. OK. Ahoj lidi. Vím, že jsem tady teď opožděně, protože mi nešel net v pátek, jinak bych to už sem hodil hned. Já tu repuji. Já teď mám takovou bláznivou náladu, takže vám chci jenom říct, že jsem na vás nezapomněl a mám tu pro vás opět 5 citací od slavné osoby. Na konci řeknu, od koho to je. Knize osudu jsme všichni zapsáni v jednom verši. Rozum je sice lékař lásky, ale zarád se ho láska neuznává. Teorie lásky je božská, ale její praxe ďábelská. Najít lásku je dobré, ale nehledat a dostat je lepší. Kdo trpí sám, ten trpí tíž, že vidí štěstí druhých přes svůj kříž. Tady to byly citace od slavné osoby, kterou já osobně velmi uznávám. William Shakespeare. Člověk, který o lásce a smrti napsal to nejlepší. Chci vám jenom říct, že jsem zdravý, v pohodě a když jsme u té lásky, tak každý za život pozná holku nebo kluka. Prostě osoba vždy pozná toho, koho miluje. Ať je to jenom na jeden den, na jeden večer, nebo na zbytek jejich života, vždy někoho takového potkat. Vím, že tohle asi bude trochu kratší a nudnější. Je to proto, že jsem hodně roztěkaný a nevím, o čem bych kecal. Takže sledujte můj kanál, protože určitě sem půjdou další videa. Jo, to jsem já, Diablo 73, neboli Reflex, kotě, ne?